Máme doma spoustu dětí a školu nám zavřeli. Proto jsme je všechny šupem do tábora poslali. Jaká jsou tam nebezpečí, nikdo z nás však netušil. Hlídá je tam banda blázů, radši bych je nerušil. Vydali se kolem světa, na 14 dní po moři. Soutěžení nevzdávají, i když hromy zabouří. Kajuty tam mají malé, 2 jsou uvnitř nad spaní. Nikdo jim tam neuklízí, proto binec mývají. V sobotu pak při návštěvě Všichni svorně plakali, bonbony a Coca-Colu za úplatek přijali. Teď je konec. Všichni balí, domů se už chystají, uvidíme, zda si za rok s námi zase Zahrají. Jo!